Zdravíčko a vítejte zpátky v Heroes 5. No a dneska začneme poslední datadisk Tribes of the East, což bylo mimochodem úplně první série na kanále. Pro ty největší veterány to byla druhá série na kanále, ta první už je smazaná nebo respektive soukromá, ok? Každopádně Heroes Tribes of the East, to celé začalo, ok? Tím to celé začalo a dostali jsme se na tuhle tu úžasnou cestu. Každopádně, všímáte si asi nejspíš, že jsme v menu klasického Heroesu? Je to z toho důvodu, že jsem si nainstaloval módy. Máme to trošku namodované, tady ten Tribes of the East, lepší textury, já nevím, nějaké nové suroviny přeměněné, jo, ale hlavně ty textury jsou jiné jako takhle, jo. A vypadá ta hra mnohem lépe, i třeba ten samotný kombat, to si potom všechno ukážeme. Ten mod samotný máte v popisku videa, kdybyste si ho chtěli stáhnout, hraju normálně Steam verzi s českým dubbingem. Jo, tady hnedka máme na výběr právě z těch tří dílů, jo, je tady klasika, je tady Hammers of Fate, kterou ještě potřebuju dohrát, tady toto, ten zasraný poslední quest, kde musím oblehnout přímo to město poslední, to vůbec nejde udělat, to brání ten trpaslík to brání, jo, ten král, jo, takže to vůbec nejde udělat každopádně, takže jsem se jako u toho zasekl, takže budu muset na to nějak přijít, ale my teda začínáme Tribes of the East, kmeny východu. Takže zuřivost kmenu, vidíte, že to tady máme česky. Tady v první hrajeme za Kuroka, je to jenom takový prolog. A pak už to bude Arantir, Gotai a Zehir samotný letem na pomoc. Tak jo, dámy a pánové, havrání hostina. Pokud samozřejmě chcete další díly, hoďte si tady odběr, pokud ještě nemáte. V popisku videa máte odkazy různé, jako je Instagram, podobně. Máme tady zaplé i členství, brzo taky rozjedeme nový náš Discord server, kde ti členové budou mít velké výhody, co se týče rolí a podobně. Tak jo, havrání hostina, dámy a pánové, let's go! Temná, jak hvězdné světlo našich bratrů a sester slábne. Byli vzati do otroctví ocelovými muži Gryfí říše, jež poslouchají pány z havraních zemí. Slzy kmene nám velí jednat, srdce válečníků nám velí bojovat. Ale šamanka říká, naslouchejte svým předkům. Tady musím Kujim poděkovat, že to teda čte za mě, respektive, že to přednáší za mě, aspoň tady si ušetřím trochu času a hlasivek. Promluvili ke mně Kunjak a Batu, naši velcí předkové, kteří zpřetrhali řetězy čarodějů a osvobodili nás. Moje vize. Batu vrhl své věštecké kosti. Z prachu povstaly tři symboly. První byl démon. Batu řekl, bojuji s životem samým, s matkou zemí. Jsou skuteční nepřátelé. Chráníme život. To je náš úkol. Velký šaman. Další symbol byl dračí král, mladý muž před námi stojící. Dal Kunjakovi temnou dračí lebku, která měla ochránit vyvoleného. Kunjak řekl, následník bude jako skřet, napůl démon, napůl muž. Bude ovládat sílu, která změní svět, nebo jej zničí. Kunjak! Konečný! Potomci z křetů vládou světu! Poslední symbol byl pavouk. Mrtvý, ale ne mrtvý. Rozťal pavučinu lží démonů, která ovíjela náš svět. Batu řekl, skřeti potkají pavouka s lidskou tváří. Pomůže nám zachránit matku zemi. Jak už to skřeti jednou dokázali. Tento vzkaz je nadějí. Naši předkové říkají, abychom počkali na pavoučí znamení. Skřeti pak budou mít více svobody. Stanou se mistry svobody. Slyšel jsi šamančinu radu? Říká, ať čekáme na znamení. Jediné znamení, které vidím, je řeznický nůž. Skřeti v řetězech. Myslíte, že když byli skřeti otroky,
kuňak nečině seděl a čekal na znamení. Stejně jako on si i já dobiji svobodu sekerou. A Kurok měl pravdu. Podívej se na to svoje znamení pavouka pod mou botou. Kurok za Úsvitu odejde osvobodit své bratry a sestry. Chcete další znamení? Zůstaňte tu a čekejte. Musíš to zastavit. Kurok mluví, jako by byly meče říše rezavé. Jako by jeden uřvaný skřet mohl zpřetrhat stovky řetězů. Jako by hlasy našich předků nic neznamenaly. Ne, Kužin. Kurok mluví od srdce. Srdce kmene bije stejně jako to jeho. Když řekne, že zítra půjdeme do pekla, kmen tam půjde. Připravte se na bitvu. Dnes Kurok dovede skřety k moci. Skřeti budou vládnout světu. Posily na levé křídlo. Pošlete mi mou osobní stráž. Sláva královně. Veleknězi Alariku, přilétli gryfí zvědové. Musíme mluvit s královnou. Skřeti se dali do pohybu přesně, jak předpověděla. Ale pane, jsme uprostřed bitvy. Jsou to její příkazy a ona je královna. Ať už vás nikdy neslyším o nich pochybovat. Vaší jedinou povinností je věrnost královně. Otec nebes si mě vybral. Havraní vévodství se skloní před skřety. Donutím je jíst v rány. Já miluji, jak Alarika, Gotaje i Kuroka dabuje jeden člověk, to je strašně jako takové úplně srandovní. Každopádně, dámy a pánové, vítejte v Tribes of the East, v trochu namodovaném Tribes of the East, vidíte, že to hnedka vypadá o něco lépe, přidané nějaké ty textury a podobně. Jo, máme tady novou, v podstatě úplně nové bitevní pole, jo, vypadá to úplně jinak, celkově to vlastně potom uvidíte. Jo, ale jako není to něco převratného, normálně mi tady dubbing funguje, jo, jenom ty cutscény tam mají právě ty rohy, jo, nebo víte co, ty okraje černé, ale tak to můžu vlastně i vyeditovat, uvidím, jak to bude vypadat, no. Tak jo, každopádně teda, jo, vypadá to, že tady Kurok úplně nechce čekat a chce rovnou poslat svoji armádu do boje a hnedka zachránit všechny svoje skřety, což chápu, ale možná by eventuálně přece jenom měl dát na svoje předky a počkat. Tak jo. Jo, tady vidíte hnedka, že to vypadá úplně jinak a za mě mnohem lépe. Zuchlivost. Otče nebes, vař v nás krev. Učiň nás silnějšími a rychlejšími v bitvě. Když skřeti udeří, když bojují, krev jim přináší vítězství. Skřeti nečekají a nestojí se zamlženýma rukama. Pohyb! Do útoku! Do útoku! Jasný. Líbí se mi, že mi tady mluví do toho, to je paráda. Tak jo, máme tady nějaké rolníky pro začátek, žádný extra velký problém. Náš hlavní cíl je teďko dostat se právě dál, tam, kde budou další jednotky. Nemá teďka cenu úplně chodit jinde. Takhle. Jak říkáš, no, je pravda, že teďka ti skřetí mají novou věc, je to taková takzvaně zuřivost. Čím větší zuřivost, tím mají větší útok. Jo, celkově prostě jsou zuřivější, ok, agresivnější a prostě to dávají větší pecky. Tak, první ze tří bonusů ke krvavé zuřivosti vlastnosti se zlepšují, jasné. Prostě by svojí bonusy například skřetí vážníci kovají schopnost překonat delší vzdálenost a stávají se houževnatějšími. Pokud budeš chtít přesně zjistit, jaký bonus jednotka získá, klikni ti na ní pravým tlačítkem a najdi si mezi jejími vlastnostní bonus k zuřivosti. OK. Takže když půjdu tady a dám toto, tak tady přímo mi to i ukáže, co to dělá. Plus 1 k rychlosti, plus 2 životy. A je to první stupeň zuřivosti. OK. Whatever. Dojdu dál. Takže jakoby nezvyšuje to jenom útok, zvyšuje to různé parametry, různé statistiky té jednotky samotné. Jo, jasný. Všichni to chápeme.
Zpátky do práce. Umírání není omluva. Tyhle vozíky se sami neutáhnou. Na co to čumíš, he? Skřeti, utíkejte, utíkejte! Otče nebe, smrt mým nepřátelům! Pomoc, pomoc! Osvoboďte bratry kentaury! Já, kurok, oh, shit. Velký skřetí dobyvatel, vyvolený kuňaka tě osvobozuji. Jsi volný! Kurok osvobodí všechny skřetí otroky. Všechny! Přesně tak, všechny. Ale budem muset, tyjo, se tam nějak dostat, že? Nicméně, počkej, já tady vypnu ty otravné, ten otravný tutoriál. Kdy to tam vyple? Jo, zobrazit výuku, aha, jasné. Tak. Počkej, já to musím přijmout, že? Jo, yes. Takže takhle, děkuji za spolupráci. Jo, a ještě jedna věc, co se týče toho zvuku. To bych mohl zvednout jen takhle asi. Že asi takhle nějak by to šlo. Dobré. Takže to tím máme nastaveno. A za 1000 goldů dostanu nějaké produkty, nějaké resource materiály, takhle. Jo, tady myslím dostanu 10 rudy nebo 5 rudy, ale nemám úplný zájem, za ten liter se mi to nevyplatí. Tak jo, náš teďko cíl je postupovat dál, ignorovat tady všechno kolem, protože tam potom budou další jednotky, které budu moc naverbovat. A to je tak nějak cíl, že jo. A druhá věc je, já nemám rychlou bitvu nastavenou. Mám rychlý boj nastavený, tak nevím, no, to s těmhle asi prostě fightit musím. Oh shit. Unlucky, že jede prostě teďka, tak mi ujebe nějaké kentaury, to je mi jedno. Je to přece jenom prolog, tady se nic posrat nemůže, že jo? Že jo? No, jako hej, divili byste se, co tady jako se dá všechno posrat, jo, já jsem si to zkoušel už tady hrát, po takové době sám, a jako je to extrém. Tak, skill wheel. O můj bože! Skill wheel! Ty krás, to je extrém, tak to je hustý, ty vole. To jsem ani nevěděl, že tady je. Takže já když jakoby... Jo, takhle. Já si tady dám toto, stronghold, nebo třeba toto. A my se, by se to mělo ukázat, ne? Flamekeeper, rune mage, engineer. Jo, takhle, takže my můžeme jet s tím kurokem. Na tři různé, ne? Nebo vlastně nemůžu, protože on už tady má nějaké tyhle. Jo. Chieftain class. Jsou tady tři klasy teda. Chápu to správně. Tady chieftain, šaman a witch. Rozumím. Ale witchka nemá žádné dobré, ne? Jako takhle. Jakože žádné skřetí přímo. Nebo má? To bude, ne? Tyhle ty věci. No, každopádně my tady máme chieftaina, to je hlavní. A tím pádem tady si můžeme přímo vybrat, jo? Jsou tady i nějaké ultimátky, jakoby se týče těhlet z těch v rámci téhle úrovně. A... Wait, a to je co tady tohle? Proč mi to tady ukazuje, když to... Jo ne, takhle, já to tu nemám, to mám přímo ten mage potom, že jo, nebo to... Nebo ne? Ty vole, co? No, to jsou každopádně další, které tady prostě se asi nevlezly, předpokládám, tak to borec hodil takhle hezky dolů. Tak jo. Takže co tady máme? Máme tady Advanced Blood Rage, Retribution. No nejhorší je, že já nevím, co já mám, že jo? Retribution je toto, takže abych se dostal na tu listu, na ten Agonizing Strike. Což vlastně způsobuje, že jo, že jim snižujeme útoky. OK, tak bych musel udělat toto. A nebo máme teda ten Advanced, to je tohleto a tady se dostanu na Blood Frenzy, že ano. Mělo by tak fungovat, jo, potom kdybych třeba šel do tohohle, tak na Blood Frenzy se jakoby nedostanu. Ale je to něco, co potřebujeme, takže jdu na to. I když tady vlastně u toho Kuroka to je jedno, protože za něho hrajeme jen tady v tom prologu, že jo. Oh shit, gobliní. Hodně goblinů. I svině. Můj bože, on mi zabil 99 goblinů. Goblini nechtí jít porušit matku zemi.
Goblini volní, křičí goblini, jestli nikdo nezachrání nás, my umřít. No já už běžím, ty vole, už běžím. Jo, takže jak jsem říkal, důležité je ignorovat tady všechno, všechny. Ah, hello there. Připojili se k tvé armadě nějaké nežadoucí jednotky, vždy se jich můžeš bavit v obětní jámě. V téhle jámě, jo? Nenavštíveno. Počkej, tady jsou ještě tíhle a tíhle myslím, že taky půjdou. Tak to potom jo, vole. Tak to potom jo, hello there. K čemu nám jsou tyhle hnící kosti? Přímo. Tak jenom tady byl trošku problém, že mi se tam nechtělo... Počkej, expertní. Expertního Might over Magic. Wait. To je potom toto a to já nechci, že jo? Oh. To není špatné, ale tady tohle, ale já potřebuju ten Blood Frenzy kvůli toho, že mi to dá na začátku bitvy dost bodu zuřivosti a to samozřejmě zvyšuje ty bonusy, že jo? Takže já bych potom měl... Já i když dám tohle, ten expertní Blood Rage, tak se potom furt můžu dostat na tu ultimátku. Takže dáme to takhle. Bum. A jdeme tady teda. No a já mám pocit, že to nějak nefunguje tady tohle, protože to může být bugle. Protože se tu nemůžu dostat na tohle. Jo, nemůžu to obětovat, bohužel. Ne, rip. Rest in pepperoni. Tak, jdeme pro vás goblini. Jdu vás zachránit, jdu vás osvobodit, ty vole, jsem kurok osvoboditel. Nezájem, děkuji. Tak, tady je máme. Jsem tady chlapi. Tím pádem se nám tady vlastně hnedka, potom co je zachráníme, tady postaví další budova. Takže potom budeme moct normálně tam jít a naverbovat to. Ah, hello there. Mám hodně těhle, ale mám je úplně k hovnu, protože mají určitě úplně nízkou morálku. No a morálky. No rolním ho minus 3, protože samozřejmě tady teďka plením veškeré tyhle, že jo, výsky a tak, takže jo. Ještě aby sakra měli dobrou morálku. Tak jo. Takže můžeme rovnou je asi poslat, je to tak nějak jedno. Je mi to úplně uřičky, svolání do zbraně, to nám zvýší též nějakou tu morálku a taky zuřivost. Že jo, máme teďka morálku plus 1. Nice la. Kostlivěc je, ty jo, trošku silný. Borec je dvakrát? Ty vole. No dobré, už jsem se lekl. Aha, jede. Tak jo. Nevadí. Jako takhle aspoň ušetříme ty naše jednotky, že jo? Pošleme tam ty, co nejsou skřetí. No ty vole, ale tak ten je mega silný. Jsem si jistý, že bych z toho měl asi hodně zkušeností, kdybych je obětoval, ale bohužel je to bugle a neobětovat je nemůžu, no. Tak, Shatterlight, nechcem úplně magii světla. Děkovat ti velký chán, Kengi volný, připravený bojovat. Goblině se přijde k osvobození všech skřetů. To jsem rád. Každopádně, počkej, to ono dělá narušení světla, zadržení světla a oslabení světla. To nezní asi vůbec špatně, ale ty vole, počkej, ukaž to. Magie, to je přivolávací, to je toto, tak. Jo, potom tady je třeba tady toto. Storm Wind. Jo, nepřátelské lítající jednotky, to ovlivní. A iniciativa je snížená o 20% a rychlost je snížená o 1. To není špatné, ale ty vole. Ohní vzdornost. Obdrží 50% zraní způsobem velmi zkušeným, jako ze strany sebou. Imunní vůči účinku. Poškození brní a jsou prostě mistry ohně. No i tak, podle mě to není úplně tak dobré. Lol, ok. Narušení světla, všechno ty všechny kouzly, všechny kouzla světla. Stojí více, no. A ne, to asi nechci dělat úplně. Takže pojďme dát to Retribution, dostaneme se potom tam dál, že jo. Tak, a tady je ten Agonizing Strike. A to je toto, že jo. Jo, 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 to je ta ulti v podstatě. Tady u tohohle. U těchhle dovedností. Jakmile náš hrdina, ty jo, to, že jo, hitne target. Tak, jo, tak jim se snižuje útok. Jo, zajímavé, zajímavé. To zní asi dobře. Ale to tak není špatné, že to archery. Hej, to archery mi možná zní ale líp, protože já tam mám ty kentaury.
Nebo to je vlastně úplně jedno, jak říkám, proč to vůbec řeším, tyhle, když tady je to prolog jenom za Kuroka, myslím, že už pak nebudem hrát. Osvobodil si goblinových věznitelů, yes baby, je to tam. Tak to máme toto. A pak tady cestou dál jsou ještě, myslím, kyklopové. Takže kdybychom taky měli co nejrychleji se o to postarat, o ty kyklopy. Počkej, nový týden, děkuji. Dojdu aspoň dál. A jak se na tom vůbec, co tady vlastně máš jako takhle? Máš tady ten základní útok, to už teda mám vylepšené. OK. A máš tady logistiku a máš tady základní výkřik a potom samozřejmě tady speciální ty, že jo. Speciální tyhle ty dovednosti, které má jenom skřet. Respektive naše class a chieftain, že jo. OK. Ty tady máš, to by šlo možná, horda, toto. No já chci fakt ty kyklopy, jako s těma kyklopama to potom bude strašně easy tady všechno porazit. Takže mi dejte chvilinku, ty vole, já tady, hello there. Tady je boreček. To se bude zahrát lépe, ne? Mi neříkej. Uvidíme. Čekej, tebe hodím sem. Tak. Oh shit! Minus jedna morálka? Jak je to možné? Aha, to mají všichni. Zajímavé. Hodně zajímavé, nelíbí se mi to. Pojďme to zvýšit, tu morálku, aspoň na nulu. No, super. Fuha. Minus jedna morálka, no to jsem jako nečekal moc, no. Tak, ty pojď sem, tím pádem zajistíš tohodle a ty čekej dál. Tak. Netrápí mě to, kostivci jsou nemoc tak důležitý pro mě. Důležitý. Tak jo. 4-7. Come on, man! Škoda. Ztratili jsme nějaké skřetíšky. Tak jo. Najzla a ty dojdeš jenom na tyhle. Tak pojďme to tady zablokovat. OK, easy club. Ježiš ne, jsem podělal. Sorry goblini, ne. Moji goblini. To jsem trošku trouvnul se svýma goblinama, ale nevadí. Není to konec světa. Tak, rozbije. Krása. Krása, tak. Lepší výkřik můžem dát lepší výkřik, mohutný, to myslím tam je, ne, čekej, mrknu, to lepší, znalost, zuřivý, kde je mohutný, toto je mohutný, jo, a potom se dostanu tadyhle na tohle, jo, kdykoliv tyjo to, kdykoliv nepřátelský hrdina vykástí spell, tak co to je? Attribute? Možná atributy? Jakože všechny atributy se sníží o 0,15. OK, takže když bude hodně kástit, tak no, to bude mít asi těžké, že? No každopádně bych dal toto první, protože já chci ten expertní, že jo? Já ho chci ten expertní výkřik umět. Tak jestli s vámi to budu, se budu moc potom normálně... Normálně naučit tam tu schopnost, no, kdo ví? Tak. Tady je máme. Tady máme frajírky. Krásná práce. Tak ty moje kyklopy vyzmrdí, 10 až 19. Kyklopové jsou strážci z třetího lidu. Ubližují nám a nutí nás pracovat, osvobodit nás nemocniční bojovníci. Jo. Musíme tam rychle jet. Tady máme nějaké archanděly, archanděl urinál a nějací jezdci. Okáčko. Kamen. Aha. Rozumím, takže to budeme takhle fightit, jo? Nože dobrá. Dobré, jsem v tiltu z té morálky, musím to nějak vyřešit tady tohle. Minus jedna prostě. Oh shit. OK. Tím pádem, bráško. Třeba byl Roni, kde on pojede, já ho posunu pak tady. Yes. Tak, pojďme tady, volání krve, dáme to na Minotaura, Kentaura teda. A ty pojď sem. Nejspíš asi zdechneš, ale nevadí. Tady nám to blokuje to dřevo a tady mi to blokujou tihle.
Tak jo. Ten dostanou ještě ten spell. Oh shit, nice. Najzla. Dobrá, dobré. Dobře to ubránili. Minus jedna morálka a zase... No to si dáš prdel, ty vole. Oh. Krásný damage. 4, 7, 1, 3. Nebudem riskovat. Tak, radši přijdem o tyhle. No i tak to budeme riskovat. Jo, dobré, porazíme, easy. Krása. Buja. Rolníci, easy club. To jsou ti zbouřenci, co si jo nechcou prohrát, jak se přidali do mojí armády. I tak to mají ale úplně k hovnu. Mohutný věk řekl, jo, můžu to dát, nice. A tak. Máme teda mohutný. O můj bože, to je borec. O děku, doku. Čistá duše. Kyklopové strážci střetů jsou teď volní a budou sloužit dětem matky země. No to sakra doufám, ty vole. Opravdu jo. Tak jo, jdem asi dál. Jo, já úplně vlastně nevím, co bude tady dál už. Vím, že ti kyklopové, tady jsem právě skončil, jsem to zkoušel hrát. Vím ještě, že tady bude potom A. Nízka? Zdravíčko? To máme nízkou. Let's go. Tak jo, největší problém tady. Vůbec nikdo. Asi Boris, který má level... Level 2. Tak, tím pádem teďka, jak on vykástil spell, tak se mu snížil atribut ještě, ne? O 0,15, nebo něco takového. Takhle by to nějak mělo fungovat. Brr. Já bych chtěl na tenhle ten ještě na tyhle tu bitvu ještě snížit rychlost schválně. Jak to bude vypadat? Bude to asi jako o hodně pomalejší. Už, jak byl borec zasekaný, ty vole. Je to jako pomalejší, no ale napište mi určitě, abyste to chtěli, protože já jsem teďka po celou dobu to hrál na zrychleném modu, jo, bylo to prostě rychlejší. Ale jestli vám třeba líbí více takhle, tak to klidně můžu takhle nechat. Jo, samozřejmě je to na vás, napište si do komentářů. Jste vykastil, ale nevím, jestli to už teďka platí, tyjo, ten spell, no uvidíme. 0,5 přece jenom není za stolik. Nevadí. Krása, boys. Tak a tady je střední. Voronův vrch. Chom měli i tak dát, ne? Máme taky klopy, takže... Takže žádný problém. A oni ještě dokonce vyjíždí dál, akorát... Oh no. Nedělej to, ne? Dobré. Tihle cápci mají zmatení ve spelech. Oh shit. Shit, bitch. Capek mi vyletěl nahoru, takže... No i tak ale bude asi pro mě výhodnější prvně zabít tyhle. Kolik mi jich tři gryfy, no to mi to jich neuberou. Tři gryfové by neměli za stolík ubrat. Tak, come man! Ale s těma jsem mohl pohnout, protože možná jedou na ty gobliny, já jsem debil. Počkej, co? Ne, má jich tu pět, aha, jo, těhle, oh shit. Wait, počkej, tak já jsem kurva zmatený. Kdo teda vyletěl? Tihle vyletěli, že? No tak, nedělej to, ne. Oh. Oni mají takové, ok. No to jsem úplně zapomněl, jak to funguje. Pojď. Oni mají i to, počkej, co to je za to? Jo, utrpení. To jim tež něco snižuje, tyjo, nějaké atributy nebo tak něco. Teď si úplně nepamatuju, co. O můj bože! Jak jako 13? Počkej. O! Oh, já můžu kompletně zrušit to, jo? Haudečko, hustý. Každopádně počkej. Úroveň 13. 13 mi umřelo na jeden hit? Jsi jaký borec. Dobra, no ale já to potřebuji vidět, kdo jede. Tak jo. A těhle kyklopové mi ještě nedokážu ani ničit, tyjo, to hradby. Fucking dick. Pojď. Tak a zajímá mě, jestli jako po tomhle oblehnutí se hnedka
třeba skončí mise, protože já tam i nějaké jiné mise, třeba spálit různé vesničky a tak, jo. Griffak dead. Ty ona dá jaké pecky. Level 12, jako to není za stolik, jo, aby mi tady najebával tolik. Plus ještě bych měl mít nějakou pasivní obranu, ne? Aha, obrana 2. Jo, já jsem berserker, full berserker, já tady nejedu na obranu, bracho. To jako tady vůbec nevedu. Pojď. Najzla. Kill the bitchla. No, už mi dávají absolutně damage. Tak, krása. No bohužel mi ještě přijebou asi jedny kentaury. Poser se třeba, chlape. Tak. Buja. Nice. Tak to bychom měli město. Bude tady smutný, úplně chce brečet. Distract, to je ono. Kdykoliv teda, jo, až teďka se mu to bude snižovat, jasné, já jsem ještě to neměl naučené. O! Krása. Krása, krása. Tak, co tady mám dál? Nízká, to bude velmi lehké. Jsou teď vystrašené slepice. Všechno je mé. Lol. OK. Všechno je tvé, dobré. Takže máme ten varonův vrch. A jo, takže to je jakoby hlavní úkol, dobré, tím pádem to bude asi turma. Já to asi normálně prosprintuju, protože jak jsem říkal, za Kuruka se nehraje. Že to je potom jakoby jenom tady tenhle ten quest, ten prolog. Takže abychom tady nestrávili za stunu času. Jo, je dobré mít to naučené, ale fakt mi něco říká, že už to za něho hrát nebudem, takže... Fuck this shit! Oh. Jasný, děkuji. Co tady máme dál? Oh. Vězení. Osvoboď nás, náčelníku, křičí otroci, osvoboď nás a my ti za to budeme sloužit věrně. Dobrá, dobrá, kolik vás tu je, borci? No, to by mělo být easy. Velmi easy pro nás. Počkej, pojďme takhle, ale protože borec mi tam dokáže prorazit to. Tak, klub mi jede, to by měl zabít. Ha. Volání krve na Kyklopa. Tak, dostal tady nějaký bonus, ukaž to. Nebo nedostal? Ještě nemá asi full, ale má ho skoro, jako brzo full bude mít ten geometr. Metr, vole. No víš, tam myslím, prostě full zuřivost. Teď ho má. Má tady první nějaké to, jo? A plus 5 ke škodám, takže plus 5 k útoku? Chápu to správně? Asi jo. Tak, hej ty hajzle, co jsi tu jel? Tak. Come on. Oh, krásný damage, ale Bades mi tady je zabije, takže to seru. Ha. Parchante. Kyklopové jsou strašně jako OP, no. S těmahle úplně nevyjebávej. Krásná práce. Goblin support to dávat nebudu, protože a jelikož tady potom nebudu moc dát toto. Jo, sice co to udělá vlastně? Pokud mám ten, že jo, ammo card, to je, že mi nedojde mi munice, je to ten vozík takový. No tak to je vole useful, jako ty vole, nevím. Moje francouzština třeba. Jo, že se mi, když mám ten, že jo, ammo card, tak se mi přidá plus jeden goblin do armory, to úplně nemám jakoby zapotřebí tady tohle. Není to tak nutné, není to tak OP. Jo, to máte třeba za, no, za 7 dnů máte 7 goblinů, no, to je úplně málo. Válečníci jsou volní, pomstíme své bratry a sestry, půjdeme za tebou až na konec matky země. Yes. Bovníci se budou rádi podílet na tvé slávě a vybudují si tu cvičiště, kde si je budeš moci najímat, samozřejmě. A proč mi to furt sakra ukazuje tu nápovědu? Oh. Největší osvoboditel od dob Kuňaka, jsem osvobodil všechny skřety od slabých ran. Jsem dědic Kuňaka.
srdci! Otec nebes nám dal vítězství! Skrti, Kurok! Šamančin sen byl pravdivý. Já, Kurok, se hlásím o lepku dračího krále. Chápu. Takže teď vykládá věštecké kosti. Kujin, oslepuje tě pýcha. Tohle je Kurokův den. Vítězství je naše. Skřeti už neutíkají. Skřeti budou vládnout. Muži, elfové, trpaslíci a i démoni před skřety pokleknou. Skřeti, vládnou světu! Kurok, Kurok! Kurok je dobyvatel. Chce stejnou rukou držet sekeru i věštecké kosti. Gotai, tohle není pro nás. Ne, šamanko. Tohle je naše budoucnost. Kurok, Kurok, Kurok! Barbaři, jako šílení vlci, nechte je, ať si nad svou břicha zdřímnou si. Až se rozptýlí, všechny je popijeme jednoho po druhém. OK. Tak jo, vítězství, ale úplně ne na pořád, jo. Tak. Máme teda zhořivost kmenu, to byl prolog. A čeká nás Ashina vůle, kde hrajeme za Arantira a potkáme naši milovanou Ornelu, veteráni pamatují. Každopádně, dámy a pánové, tady to dneska ukončím, děkuji vám moc za pozornost a budu se na vás těšit do dalšího videa. Samozřejmě bychom měli vydávat co nejčastěji, to půjde. A jak jsem říkal, pokud byste teda chtěli více a více videí, hoďte si ten odběr, ten like taky, moc mi to pomůže. Děkuji vám moc a u druhé epizody, čau.